Zdravím vás, přátelé. Dostal sa mi do rukou takový jeden celkem zajímavý článek. Je, je trošku delší a tak som sa se vám rozhodol ho prečíst. autor tohto článku sice není známy, a som teda nemne, ale to v tomto prípade není zas až tak podstatné. Takže, obsah článku. 18 kritických postrehov z USA. Do Spojených štátov jezdím zhruba dvakrát ročne, ale ešte nikdy som sa se nezdržel tak dlouho v malém meste. 6 týdnú v Orlando Beach, Florida. Stejne tak som tam nikdy nebyl v dobie tak podivné nálady, jaká byla v letošním lednu a únoru. Taková podivná smies strachu a nadeje. A tak som si všimol vieci, ktoré som dříve nevidel. Niektoré mě nadchli, iné mne rozesmutnili. A protože se sa k rozšírenému názoru, že americká spoločnosť je v celku nemocná, videl som spíše to negatívne. Možná sa na to zamierzuji také preto, že styl života američanú zcela bez rozmyslu kopírujeme i u nás. Zde je to, co mi dalo facku. Otevřelo oči, přinutilo mne premýšľať. Kolikrát sú to kraviny ale možná jen na první pohľad. Za prvé, zalévanie trávniku. Byli doby, kdy trávnik byl výsadou aristokracie. Obyčejný človek měl nejspíše louku za barákem. Američané nebývali zbohatli a dnes má trávnik každý. Kdo nemá, ten po ňom touží. Trávnik. V porovnání s loukou naprosto mrtvý ekosystém. Je treba stříhat, zalévať, Hnojit. A tak pred každým druhým barákem vidíte hnojče, stříhače nebo iného trávnikového udržbáře. Je to obrovský biznis. Co mne ale zaujalo, väčšina našich sousedů vytrvale zavlažovala. I v den, kdy 48 hodín huste pršelo, sousedi stále kropili z toho tretinu času chodník. V dobie, kdy miliarda lidí na této planete nemá prístup k pitnej vode, je to smutný obrázek. Říkám si, tyhle kluci asi nikdy neslyšeli o Algorovi. Dvojka. Megabalenie. Chcete si koupit pivko k večeři, dve jabka a pár plátku syra? Na to zapomeňte. Chcete pivko? Kupte si basu. Chcete jablka? Náberte si dva pytle po šesti librách. To je nejmenší balení. Pár plátku síra, jak sme zvykli v pražské byly, neexistuje. Kupte si balík, navíc zabalený v trojitém igelitu. Naprostá nadprodukce všeho. Na téhle planete každou hodinu umíra tisícovka lidí hlady. A tady? Více je lépe. Non-stop klimatizace. Bod třetí. Protože sme byli na Floride, zažili sme tam pekné zimy. I keď bylo venku třeba z 18 c Celzia, v obchodech a hlavne v domech u susedov jela klimatizácia bez vypnutí. Vedne v noci non-stop. Asi ani tíhle kluci nikdy neposlouchali volání algóra. Za čtvrté. Hamr, pusy magnet. Spomínate na Borata, jak si chcel kúpiť magnet na holky? Príde mi, že tým místy jezdí každý druhý a nejenom Hammer. Proste čím väčší, tým lepší. Hammer, Toyota, Tundra, Ford Pickup, proste nevidíte nic moc iného než obrovské pick nebo obecne SUV. Dlouhou dobu platilo, že ste pri nákupu tehle obrovských aut Dostali slevu na daních. Proč? Hodne žerou. A to je dobré pro biznis. Mimochodem, každý čtvrtý, pátý barel ropy, který sa na svete vyteží, se spálí v amerických silnicích. Bod pátý. Auta pred školou. Jojo, hodne mé americké fascinace se točí okolo aut. Nedaleko našeho domu byla střední škola. Přál bych vám vidieť školní parkovište a hlavne ranní a odpolední zácpy. Máte pocit, že se na vás řídí obrovský pick-up, ktorý nikdo neřídí. A na poslední chvíli si všimnete, že za volantem sedí desetiletý kluk. Asi mu je 16, ale tvářičku má na 10. Väčšinou platí, co student od 16 to auto. A tak parking před touhle školou je větší než největší nákupní centry v naší zemi. Představte si třeba pražský zličin. Bod 6. Auta před domem. Většina našich sousedů měla dům pro auta. Garáž. Větší než dům pro lidi. Stejně tak je běžné, že večer před garáži stojí třeba další čtyři auta. V mnoha amerických domácnostech je totiž víc aut než lidí. Není divu. V televízii vidíte reklamu jen na auta a léky. A všechno na pújčky. Navíc litr benzínu vyjde na 10 korun. A tak si říkám, kolik lidí už pozabíjeli v Iráku, jen proto, aby jejich decka mohla jezdiť do školy nabušenými umrami. Na jednej demonstraci som zahledl zaujímavý transparent. No more Iraq babies in my tank. To mluví za všechno. Bod 7. Ulice jako po evakuácii. Táhle čas Floridy sa každý podzim pere z hurikády. Proto na každém kroku narazíte na značku Evacuation Point. Nemusíte ovšem čekať na hurikán, aby ste si predstavili, Jak toto vypadá pri evakuaci. Je známym faktem, že průměrný Američan chodí tak maximálne z domova do auta 10 metrů. Z auta do supermarketu 50 metrů. Nebo z auta do práce 100 metrů a späť. Na ulicích väčšinou nepotkáte ani živáčka. Väčšina amíku ani chodiť nemôže. Neboť by to jejich klouby nevydrželi. Bod 8. Drive-in. Od dob, co se k nám do Čech zavítal striček McDonald, známe drive-in. Z amerických filmov známe možno aj drive-in kina. Co mne zaujalo tentokrát, byl drive-in bankomat. Proste sa nemusíte namáhať a vylezať z auta. Přijedete, stáhnete okénko, fouknete tam kartu, vymačkáte pin, naberete bankovky a potvrzení a tradá. A co mne nadchlo úplne nejvíc, byl drive-in church, kostel pod širým nebem, kam zajedete ako do kina, na autorádiu si naladíte farážovo kázání a nad volantem se pomodlíte a hurá domu, nebo spíš do krámu nakupovať. Nulový pohyb. Proste pohodlí paráda. Ráj na zemi. 9. Fly-in. Když existuje drive-in, Musí existovať fly-in. V sousední vesnici majú oplocenú osadu s ochránkou. Tomuto bydlení říkajú Guarded Community. Pôvodne brazílsky vynález, kde má každý obyvateľ kromne obrovské garáže i hangár. Každý má totiž minimálne jedno letadlo. V téhle osade bydlel i John Travolta, ale to je, co si koupil nový tryskáč, ho sousedi vystrnadili. Pro mnoho Američanů jsou dnes letadlo, jachta nebo vila na Havaji stejně dostupné jako Škoda Fábie pro průměrného Čecha. Říkám si, že ve světě, kde hrubý domácí produkt 48 nejchudších zemí je méně než bohatství tří nejbohatších lidí v USA, je něco sakra špatne. Bod 10. Ňadro je nebezpečnejší než pistole. Četli sem, že v jednom nákupním centru policie zatkla a odvezla ženu za to, že na lavičce kojila své díte. Biehať po ulici s bouchačkou úpasu však nikoho nevzruší. Stačí si vzpomenúť, jaké vytržení spôsobilo pred lety odhalené ňadro Janet Jackson. A přitom v amerických filmech nevidíte misty nic iné než bouchačky a krev. Z toho mi vychází, že amici se ženských prsov bojí víc než pistole. A co teprve penis? To je divné, ne? Bod 11. Hyperlevné věci. Už som to psal do jednoho komentáře. Ať ste kde ste, máte pocit non-stop výprodeje. Džíny za 10, detské oblečení 2 až 15, boty do 30 dolarů. Nechápete to. Spotřební věci sú tady tak levné, že není divu, že 94% amerických středoškolaček považuje nakupování za svou nejoblíbenější aktivitu. Bod 12. Silikonová prsa. Mnohé američanky mají výstavní jadra. To se jim musí nechat. Když se ale podívate na Michaela Jacksona, dojde vám proč. Nejoblíbenějším dárkem k promocím amerických holek je práve chirurgická úprava prsov. Áno, štete správne. K promocím. To znamená, že im ešte nebylo 30. Bomba. Bod 13. Za to vás môžou sebrat. Jedeme ze supermarketu, kde sme si koupili basu piva, ktorou sme měli v kočárku. Na nám přijde pán s vydešeným výrazem a ukazuje na tú krabici s pivem a říká za to vás môžu sebrat. byť vámi, tak to okamžite schovám. Je úžasné pozorovať zástupy lidí s hnedým sáčkom v rukou, ve ktoré mají láhe v kořalky nebo plechovku piva. Ale skúste ji vyndať. Za to vás môžu sebrat. Bod 14. Debit a kredit. Když nakupujete, väčšinou, možná vždy, se vás ptají, jestli chcete kupovať na zistíte, že lidé tu väčšinou fungují jenom na půjčky. Hypotéka je zcela bežná a k tomu ešte plejáda kreditných karet a pújček na auta a iné nesmysly. Na trhu pújčovaní peniaz je taková konkurence, že sa banky a kreditní firmy predhánejí k dopújči i teď v dobách kritických víc. Je biežné, že za použití kreditní kardy získávate třeba z Air Miles a tak lítate na oko zdarma. Bod 15. Sledování televize Prumierny Američan sleduje televizi 7 až 9 hodín denne. V průměrné domácnosti je televizi často víc než lidí. Zajímavé je uviedomiť si, že polovina rodín spolu vôbec nevečeří, což je jediná príležitosť sa potkať inak sú furt v práci. Musí sa sakra ohánet, aby vydelali na všechny ty půjčky. Polovina druhé poloviny u toho má puštenou práve tu televíziu. Bod 16. Polovina amíku nemôže spát. 48% Američanů říká, že pociťují víc stresu než před 5 lety. Stejné procento říká, že v noci leží kouká do stropu a nemôže usnúť. Co polovine Američanů nedá spát? Proč sa ich tolik díva v noci na strop? Primárne dvie vieci. Peníze a práce. Hlavní starost 75% Američanů. Přitom v roce 2004 to bylo 59%. ta čísla jsou strašidelná. A to sme v roce 2006 ešte neměli tušení, že príde nejaká krize. Jaká čísla by ste si typli v roce 2009? Bod 17. No antibiotics. Na mnoha potravinách v našem supermarketu svítili rosto divné nápisy, začínající slovíčkem NO. No hormones, no antibiotics, no additives, no chemicals. Už i k nám do Čech sa títo nápisy dostávajú. Zdá sa mi, že je bereme ako fakt. Ale faktem je také to, že když na jeden balíček napíšou, že neobsahuje chemikálie, potom říkají, že 9 ostatných chemikálie obsahuje. Není divu, že v USA hovorí o epidémii rakoviny. Jestli ste videli nejaké dokumenty na téma kvality potravín v USA, Víte, o čem mluvím. Musím, bohužel, co se týče rakoviny, říct, že my, Európané, sa na amíky úspešne dotahujeme. A konečne bod 18. Národní asociácie organizátorov. Protože je všechno tak levné a navíc vám do zadku vleze 10 bank a 40 kreditných spoločností s nabídkou úveru, ktoré neodoláte, Američané kupují víc, než sú schopní uskladniť. A tak je v USA biežným řemeslem tzv. organizátor, ktorý k vám domů přijde a zorganizuje vám vaše hory majetku do úhledných komínků, krabic a přihrádek. A protože organizátoru je už pěkná armáda, združují sa dokonce v asociácii. Tedy na to, že sa považujú za tolerantního a v zásade i pozitívneho človeka, je to pekne netolerantný a kritický výčet. Jenomže, ja si nemôžu pomoci. Ešte mám v živé pamäti extrémny bídu, na ktorou sme narazili pri loňskej ceste do Mali a Guinei. Lidi tam však byli v zásade šťastní. Když to porovnám s tou americkou rozežraností, a to myslím, že je slabé slovo, a dám si to do souvislosti psychickým stavem americké společnosti, tak si říkam, niečo je hodne špatne. A nakonec, když sa podívam do Európy a vidím všechna tá satelitní mestečka, nákupní centra, multiplexy, hypermarkety, silnice zacpané SUV auty, hypotéky, zadlženosť, hon za zážitky a zábavu, všechna tá pozlátka, ktorá sme od USA okopírovali, tak nevím, nevím. Tak to byl článek, ktorý som dostal. Posouzení nechám na každém z vás. Děkuji a naschledanou zase někdy příště. Lupo Aneta.